Po historickém úspěchu GTA 5 a GTA Online, které vyšlo už na 3 generacích konzolí, a bude tu s námi tento rok již 10 let, se už začínají hráči ptát, kde nás čeká další díl z téhle legendární série. No a v tomhle videu si řekneme všechno, co o GTA 6 zatím víme. Zároveň chci říct, že ne všechno, co tu řeknu, musí být na 100% pravda. Jedná se o spoustu spekulací a některé líky a spoustu těch věcí se může ještě do vydání změnit. Ale ve většině případů věřím, že to, co tu řeknu, tak i ve finále bude. Začnu tím nejdůležitějším, a to do jakého města nebo lokace bude GTA 6 zasazeno. GTA 6 bychom se měli opět podívat do Miami neboli do Vice City. Ale oproti GTA Vice City bychom se měli dočkat několika násobně větší mapy a daleko různorodějších lokací. A ano, v GTA 6 byste měli mít možnost i konečně plavat, takže si konečně zaplavete i ve Vice City. Když se podíváme i na grafiku líků, tak graficky GTA 6 hodně připomíná GTA 5, což je pochopitelný a podle mě to bude tím, že se 5 používala jako hlavní nástroj pro vývoj hry. A až GTA 6 vyjde, bude na tom graficky daleko lépe. Přece jen tohle jsou líknuté screenshoty z minulého roku a grafika se ve vývoji her ladí až na úplný závěr. Ale taky berte v potaz, že GTA 5 nedávno dostala Next Gen Update, takže graficky ty hry od sebe až tak rozdílný nebudou. Pochopitelně tam rozdíly budou a GTA 6 nabídne graficky daleko víc možností než 5. Jen bych asi možná dopředu řekl, že se nejedná až o takový rozdíl jako v případě GTA San Andreas a GTA 4. Co ale dále z líku ještě víme, tak je to, že hra má nabídnout hned 2 hratelné postavy, přičemž jednou z nich má být žena latinskoamerického původu a druhým protagonistou by měl být muž. Postavy by se daly přirovnat ke slavné zločinecké dvojici Bonnie a Clyde, nebo Honey Bunny a Ringo, pokud máte radši Tarantina. Kde z líku můžeme vidět přepadení restaurace s běžícím časem, než dorazí policie. Takže předpokládám, že hra bude daleko více o heistech a různých přepadávání, než o nějakém hlubomyslném příběhu. Tím ale neříkám, že příběh nebude zajímavý. Já osobně se na ten příběh hrozně těším. Jen pokud to má být víc jako Bonnie a Clyde, tak to přepadávání bude častější a takový ty zajímavý mise, které v GTAčkách vždycky byly, tak jich třeba může být pomálu na úkor toho, že budete mít hodně misí, kde budete něco nebo někoho přepadávat. Pokud se vám video líbí, můžete dát tlačítko odběr pro další takovéhle videa. Každopádně původní vize vývojářů byla trošku ambicioznější a trošku jiná. Ale muselo se z ní ustoupit z toho důvodu, že vývoj pokračuje velice pomalu oproti plánu. Původně totiž byly v plánu rovnou 4 hratelné postavy. A ne jedno město, ale rovnou 3. Stejně jako tomu bylo u GTA San Andreas. Ale není všem dnům konec. Podle zpráv Jasona Schreiera z Bloombergu a Stevena Totilo z magazínu Axios, tak oba zmiňovali postupné rozšiřování hry a mapy o nové lokace a nový obsah. A to právě z toho důvodu, že původní plány byly daleko více ambicioznější. V tuhletu chvilku bohužel nevíme, co to přesně znamená. Nevíme, jestli časem dostaneme další 2 města a další 2 hratelné postavy, nebo dostaneme třeba jen půlku z toho. Tyhle ty věci nám zatím známy nejsou. Ale vypadá to, že co nejvíce vývojářů z Rockstaru se snaží narvat na GTA 6 a na jeho budoucí obsah. Což jen potvrzuje to, že byl zrušený remaster GTA 4 a Red Dead Redemption 1. A následně na to většina vývojářů byla stažena z vývoje Red Dead Online a teďkon pracují na GTA 6. Ale úplně bych se neradoval předčasně. Protože do GTA 5 mělo původně taky přijít rozšíření o Liberty City, neboli o New York, na kterém se pracovalo už při vydání 17. září v roce 2013. Ale po neuvěřitelném úspěchu GTA Online bylo tohoto rozšíření v roce 2015 zrušeno. Takže se bojím, aby se tahleta situace neopakovala. Ale údajně před vydáním GTA 6 by měla být už připravena první várka rozšiřování podoby nových lokací a misí. Co přesně to ale znamená, bohužel taky zatím nevíme. A ano, i GTA Online se vrátí. Je možné, že se nově bude jmenovat Vice City Online. Jak říkám, to je zase další věc, kterou nemáme potvrzenou, takže to nevíme 100%. Ale GTA Online 100% bude, nebo nějaká jeho nadstavba. A vypadá to, že začnete od nuly, takže veškerý progres a peníze z GTA Online by se vám převádět neměly. Což by dávalo i největší smysl, jelikož se dostanete na úplně nový ostrov, kde budete začínat od nuly. Každopádně tady bych si počkal na oficiální vyjádření a potvrzení, protože o GTA Online líky nebyly skoro žádný. Což mě přivádí k tomu, kdyby GTA 6 měla vyjít. GTA 6 by měla vyjít podle Toma Hendersona koncem roku 2024, nebo začátkem roku 2025. A to jenom na next gen konzolích a možná i na PC. To je zase další věc, co nevíme.
Je pravda, že toho nevíme hodně, ale nějaký bližší informace nebo oficiální trailer, potvrzení nebo cokoliv, tak bychom se měli dočkat už tento rok, kdy se dozvíme daleko víc informací a podrobností o veškerých věcech, které jsem to o tom videu říkal. Když tak zdroje, odkud jsem čerpal veškeré informace, tak budete mít dole v popisku videa. Kdybyste si to náhodou chtěli potvrdit, anebo se přesvědčit o tom, že si naprosto nevymýšlím nějaký úplný blbosti, tak informace a články, ze kterých jsem čerpal, budete mít v popisku videa, kde si to sami můžete přečíst. Každopádně už jsme na závěru tohohle videa. Já moc poděkuju za sledování a poprosil bych vás akorát do komentářů napsat, jestli se na GTA 6 těšíte, popřípadě jestli víc na multiplayer nebo singleplayer. Ještě jednou moc vám poděkuju za sledování, jste naprosto boží, užijte si zbytek dne, mějte se krásně a zatím čus.